Takže čuste fréři a vítejte zpátky u naší série na hru Mad Max. Třetí část je tady, minule jsme skončili v písečné bouři, docela v solidních bitkách a teďka se nějakým způsobem musíme dostat vodcu. Což tady ta zeď vypadá úplně, že se dá jako vylíst, protože jsou na ní ty, ale očividně se nedá vylíst, dobře. Ale hra mě prostě bude trolit nejspíš ještě hodně, hodně dlouho. Nevadí. Musíme se teďka dostat zpátky k Magnum Opus. A ještě tady ukrast pár součástek, aby jsme si ho potom mohli vylepšit. A tady můžem si jet? Prosím, řekni mi, že tady můžu si jet. Můžu. Tak je to v pořádku, rychlá cesta dolů. Takhle bych si to představoval, samozřejmě. Máme zaparkováno tady, pokud se nepletu. Přesně tak. Něco my musíme ještě udělat. O, tomu bys nerozuměl. Máš své tajné důvody. Ty křivý oči, to je jak já. Potřebuješ nás oba. Nice. A vidíš, hodnej skřet, všemu rozumí. Uhu. Tak jo, jedeme. Musíme najít toho týpka z těch jesky. Tak to je hustý. Budeme si ho moc dokonce i přivolat jak džina z láhve. Tím, že by to, vystřelíme světlici. Zůstaň v autě, tohle musím udělat co. Tak jdem. Zvědavé, jako kam přesně máme namířeno, jak vůbec víme, že toho týpka z té jeskyně můžeme potkat tady. Ale budiš, on tam fakt jako je, jo. OK, asi jsem přehlíd, že v minulý části nám řekl svou lokaci, kde bude, nevadí. Moc světla, to je jak kdybych byl na drogách. Tak, doběhl jsem ho. Tady seš. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. Jsem nějaký vyvolený, očividně. Big Brother kouká, tyvo. But do you not wonder them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day, the plains of silence end, and you begin. Okay, takže nějaký proroctví. This life, my friend, although you fear to dream it, but pain will come, much more pain, before this purpose to you is made. Manifest. OK, takže zažijeme hodně bolesti, než se náš údíl splní. Co to má kurva na zádech, to mě zajímá. Twisted around horrors from which you run lies your strength. Griffith can help. Help you venture down to where you daren't go yourself. And lay bare your true promise. What the fuck? Co to nám je dejknul ten hajzl jeden? OK, takže tady máme nějaký 4 body. Už asi chápu, co ten člověk bude zač. Tohle to jsou nějaký naše speciální body, kde se budeme vylepšovat naši postavu. A ten týpek je vlastně jako takový ten prorok, budeme mu říkat prorok, který nám dovolí vlastně si tu postavu vylepšovat, což je docela zajímavý styl, jak to udělat. Nicméně nic extrémně novýho nebo tak něco. OK, takže legendu si můžeme zvednout o jednu, nevím k čemu je zvednutí legendy. Judgment, to je jako posouzení, dobře, metabolismus. OK, tohle to nám zvýší, kolik života dostaneme z jídla. Docela zajímavý. Longevity. Tohle to... Nice, takže tohle to nám zvýší život. To si myslím, že by jednu věc jsme si do toho mohli přidat, takže to udělám. Větší život je vždycky fajn. OK, intuice. To už jsem měl longer before it breaks. Takže tady to budeme moc používat vlastně zbraně na blízko díl, než se rozbijou. To bych si docela rád taky přidal, takže bum, jdem do toho. Munition, tohle chci taky, na 100%, munice zatím máme tak málo, že do toho možná dám i 2 body, uvidíme. Prostě munice tady bude hodně těžká.
Ingress, maximality. Oh, dobrý, takže tohle co zvýší zase tu naši fury, prostě, že jsme nasraný hodně dlouho při boji zblízka a můžeme totálně rozmrdat. To zní velice, velice zajímavě. Tady to je when using melee, víc damage, víc vlastně poškození udělíme, když budeme bojovat s nějakou zbraní v ruce. Pak je tady adaptace, panebože, to je hodně, hodně věcí. Použijeme míň paliva při řízení vozidla, volition, tohle to nám dovolí sebrat víc materiálu, víc skrepů, když budeme krást materiál. A tohle esence, což je snad už poslední. Tohle to je dobrý, získáte vlastně víc vody z těch studánek a tady to. Je tady hodně věcí, fakt co chci, ale tohle si dám tu esence, protože vážně ta voda tam chyběla. Super, takže konečně máme nějaké vylepšení naší postavy. Uvidíme, jak to s náma nakonec dopadne. Vypadáme, jak kdyby jsme byli ožralí totálně. Haló? Můžeš stát? Nebo mám něco udělat já? OK, tak jsme vstali, paráda. Vrať se k Magnum Opus. Magnum Opus je kousek od nás. Jasný, takže ten týpek, se kterým jsme teďka mluvili, se jmenuje Griffa. Ten nám může pomoct vylepšit naše schopnosti pomocí tokenů za mise. Tak, teď mi to dalo jasné vysvětlení. A dole byli nějaký banditi. Já se s nimi asi musíme teďka hned vypořádat. Honem k autu. Moje auto? Nezdrhl s ním, že ne? Signal Champ. OK. BOOM! Světlice do vzduchu. Ty vole, on je fakt jak pejsek na zavolání. Hodné. Viděl jsem zlé lidi. Ano. Jdem postavit autíčko. Doufám, že jdu správně, protože než se mapa aktualizuje, tak asi chcípnu. Pořídíme si nitra, pěkný. OK, na to si stěžovat nebudu. Počkej, tohle co ale není naše lod, ne? To je ten jejich kemp. Musíme do naší lodi a ta je tamhle. Solidní vrakoviště těch lodí, koukám. Tady vyschnul ten oceán, to má nějaký přístav nebo něco takovýho. Nadsouvačku, serem na to. Uděláme otočku. A ne, nic nás nezastaví. Jakmile budeme mít dusíky, tak věřím, že nás nic nezastaví. To bude úplně mega. I když tady to auto momentálně pořád vypadá, že se rozpadne, jestli mu dáme moc velký záhul, tak mu budeme muset věřit. Dobrý, mám jsem se vyboural. To se nepočítá. Dobře, takže můžeme použít garáž, aby jsme použili upgrade na naše auto. Já nevím, jestli si s ním, už jsem to zapomněl, jestli si s ním máme pokecat nebo co. Takhle. Ne. Takhle se jde do vozidla, to nechci. Počkej, enter. A co když máš na tohle? Pause menu. Děláš si srandu, takže takhle, dobře. Dobře, chápu to. Takže tady jsou ty boosty, což znamená nitro, vlastně. Dual, dvojité nitro, ty krásno. Neinstalujem to, jasně, že to sakra instalujem. Můj bože, fajn. Co je tady to? Sideburner, to zatím nepotřebujeme. Motor můžeme vylepšit? Nemůžeme, že ne? A tady je tolik věcí, co bych docela rád vylepšil, ale nemůžeme. Tak. Výborně, takže to jdeme teďka vyzkoušet, to se mi líbí. Nitra v tomu zasraně chyběly. Tak, Smígle, řekni mi, jak použít moje zasraný nitra. No to velice zvědavé. Oh shit, tak to byla úplně náhoda. Ještě mi neřekla hra, jak se používá, já už jsem je použil. OK. BOOM! No, kdybych možná nevypotřeboval půlku mých niter, když jsem začal, tak by to nejspíš bylo pěkně epický. No, bohužel jsem to asi posral. No nic, tak to máme otestovat ještě jednou, jo. Dobře, já to obědu ještě jednou, protože se to z nějakého důvodu jakože nezapočítal, což je zvláštní, ale budíš.
Tak. Pojď, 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 pojď. Boj! To už bylo lepší, to už bylo lepší. Jsem rád, že se nerozpadla. Musíme je utěšit! Tak to nebylo moc těžký. Oh, tady jsou další. Dobře, tak se pořádně rozjedu, já jsem myslel, že se s váma poperu, ale tak dobře. Oh, ne, moje auto! Moje auto, vydrž chvilku! Magnum Opus dostal teďka kvůli mě nakladačku nechtěnou. Shit. Nevadí. Ok, potřebuji se jich nějak hezky zbavit. Oh, shit. Magnum Opus se za chvilku rozpadne do prdele. Ne, vypadněte. Oh. Použiju kotvu do prdele. A jdem do hajzlu. Tak, už nemáš kolo, viď, ty hajzle. No, mě se dobije za chvilku kotva a pak mu vezmu i tu druhou. Počkej, můžu zamířit do něj? Oho, já jsem ho vyhodil z jeho vlastního auta. Oh, tak to bylo hustý. Co zmrde, jak se ti líbí na mý harpuně? Co, jak se ti to líbí? Je to. Můžeme si upgradenout Maxe asi. Jasný, můžeme jeho vzhled, což znamená asi jenom oblečení, bohužel. Věci, skilly. Dobře. Tak jo, já ho nechám opravit to auto. Měl by ho teďka nechce ho opravit, to je hajzlo. Tak co, kámo, jak se ti líbilo na tom provazu, co jsi nečekal? Nic, tady někde byl scrap metal. Smíkla, tak oprav to ne. Tak asi ne, no. Ty vole! Chudák, ty vole, já mu dávám furt větší čočky. Tak, šup, opravo trošičku jenom, jo, maličko, ať zhasne ten oheň. Tak, on ho, jo, dík. Ještě, že má u sebe takovýhle extinguisher, hasící přístroj. Tak, díky. Teď ho trošičku utáhni, aby přestal ten kouř. Dík. Zlatej, zlatej, jsi borec. Tak a tady máme furt nějaký červený bod. Oh. Jakože jejich auto, jo, proč po mně jako nejeli? What the fuck? Je prázdný. To auto je asi prázdný. Jo, to je to jejich, počkejte, to je to jeho, se kterýho jsem ho vyhodil. Z toho jeho auta jsem ho vyhodil, proto je ono furt v pořádku a zobrazuje se jako nepřítel. Tak to jo. Dobrý. Slabá brána. Co s tím uděláme? Zajímá, co tam jenom je. Doufám, že to nebude past nebo něco takového. Weak gate. Asi nedostřelím, co? Ne. Nedostřelím, ale mohli bychom, kdybychom měli vzadu palivo, což teďka nemáme, tak bychom to mohli odbouchnout do vzduchu. Nevadí. Jdeme. Sakra, tahle ta hra mě čím dál tím pohlcuje víc a víc. To, co se teďka před chvilkou stalo s tou harpunou, nejlepší zážitek. Kurva, nejlepší zážitek. To bylo prostě výborný. To nemůžete popřít, jak z toho vylít a pak jsme ho ještě vrátili týpka zpátky a on... Prostě odlít a vytřeli jsme ho úplně v písku. To bylo úžasný. Úžasný. Tak jo, jdeme zpátky do garáže. Naše garáž nás potřebuje. A jdem dovnitř. Jde perfektně, učím se doma řídit. Tak. Co teď, když jsme vyzkoušeli naše nitra? Začít misi, to bychom mohli. Co tam máš za proroctví? Jo, on má chudák úplně hlavu. V hajzlu. No rozhodně chodí jak ten z Pána prstenu, to se musí nechat. Skřítek jeden. To jsme udělali teďka. Chce tam ve osmičku. Ach jo.
460 konský síly, čest. Kde to je? Gaston. Ach jo. Potřebujeme zbroj, to se mi líbí. Chci, to chci sám jako na to auto, protože se strašně rychle rozbije. Tak to chce prostě zbroj. Ou! Máme tady útok. Máme tady útok. Molotov! Wow. Co začíná? Jdeme, pojď skřítku, jdeme! Bomba! Ty hajzlové! Moje loď, tohle z to místo se mi zrovna začalo líbit. A oni mi, ty vole, zrovna když do ní poprvé vědu úplně perfektně, tak mi musí zničit celý barák. Ty zasraný hajzlové. Wow! Mad Max. To by mohlo být perfektní intro mimochodem. Klid, klid, autíčko. Tak, into madness. Do šílenství, výborně, tak jo, já mám odjedu, v pohodě. Nic se neděje. Jumpy! Klid, auto, uklidni se. Tyhle si máme zničit, dobře. Mrtky, já mám dusíky! Já je chytnu. Tak budou litovat, že potkali moji harpunu. Toho budou fakt hodně litovat. What? Co se stalo? Co se stalo? Těch jich je trošičku víc. Musíme někde začít znovu. Moje loď. Moje krásná loď. Která vypadá jak obrovský dildo vaší mámy. Měl jsem tě rád. No nic. Jdem dál. Já bych je zničil, ty vole, ale bohužel to teďka nemám dělat. Teďka mám ujet. Tím jsem si na 100% jistý. Protože jich je za a moc. Chceš přes držku? Fajn. Dostaneš přes držku. Nevím, co jsem mu přesně udělal, ale něco jsem mu udělal. Klid. Počkejte, já mám jít zase dovnitř? To nedává žádný smysl. Počkej, tady je ta cesta. Dobře. Ať jsme na správné cestě. Jedeme do bezpečí, nemůžeme se s nima prát. Ale pomsta bude sladká, to vám sakra slibuju. Balón? Nice. Velice pěkné. Já to tady chci vylutovat, takže první jdeme krást a potom se budeme starat o ostatní věci. Dobrý den, máte tady něco, co bych mohl ukrást, vážení pánové, vážené dámy, z druhé strany třeba, nebo tak něco, já to vidím na té mapě, do hajznu, máte tady něco, určitě. Oh, on je to dál, on je to až tamhle, no nic. Slyším tu moji loď, jak vybuchuje, chudák, Bůh ví, jak dlouho tam byl, přijdeme mu do života, my je. A všechno se odsere. Tak, tady jsou náboje, výborně, ty potřebujeme úplně nejvíc. Kolik do toho mám přesně náboje? To mě docela zajímá, furt se tamhle píše nula, ale právě jsem sebral náboje, takže by to nemělo být nula. Koukneme se ještě sem, jestli tady něco můžu vykrást. Ty vole, tady to vypadá jak Breaking Bad. Tady kamarád je trochu přismažený v rohu. Už nás donali, výborně, tady je nějaká zase vzpomínka, nějaký bonus. Výborně, vydržte, já si tady jenom ukradnu pár věcí a pak se s váma hned vypořádám, tak. Výborně. Máme gazolínu. Gazolína je vždycky dobrá věc, oni nás nechali jako na pokoji, jo, tomu se těžko věří. Dobře. Tak to uklidíme, to palivo. Nastoupíme do Magnum Opuse a jedeme sakra do piče. Jedeme pryč. Potřebujeme se dostat do naší nové základny, takže by bylo výborné, kdybychom to fakt nějak jako zvládli. Vidím na mapě nepřítele, ale jestli za náma pojede, ne, nejede. Dobrá, jsme v bezpečí momentálně nejspíš.
Nejspíš jsem řekl, není to 100%. Na tyhle z jejich věže teďka momentálně seru. Potřebujeme se dostat do naší nové základny. Jestli vůbec budeme mít novou základnu. Nic nevím. Ale je čas na dusíky, to je jediný vím. Škoda, že jsou zatím takhle slabý. Nebezpečí všude. To je pravda. Jo, mluvím o nových zbraních, výborně, to se mi líbí. Co to sakra do hajzlu je? Pojď ty mrtko! Tak, na věži už nikdo není. Já bych ji nejradši schodil jako celou taky, jo, ale nevím, jestli to přímo jde. Ale jo, jde. A je dole, celá věž v prdeli. Tohle mě baví jako svině. Mad Max se jim zatím teda musím říct šíleně poved. Jsem jim odjel s celým autem. S čím mě budou asi pronásledovat teďka. Nemyslím si, že se jim to jen tak podaří. No jo, smůla oši. Nemáte mi ničit základnu. Je to větší, než si pamatuju, výborně. To říkala i moje přítelkyně, když mě viděla. Oh my god. Občas se dostanu i já mýma vtipkama. Tak jo, jedeme do horizontu, nevím, co se teďka bude dít vůbec. Tady ta věž, to bude naše nová Uno Momento Mortorito? Základna? Ne, neumím španělsky, nebo co to bylo. Oh, výborně. To vypadá jako naši noví posluhové. Co tady děláš? Noky zvědavé. Chum Bucket. Master Wrench Chucky and Skill Blackfinger, who's an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you. Ty vole, to je vole ta hlava. Tak ten by potřeboval aspirin, a ne málo aspirinu, ten by potřeboval hromadu aspirinu, hajzlu, jeden. Prej, že jsem řidič s totálně jinými řidičskýma dovednostma, no. Zatím to tak fakt vypadá, ale podle toho, že nabourám jednostujícího stromu. If you let us work here, why with his saintly wheel hands and my black fingers, we will deliver to you a bona fide grease pit. Ah, praise be the prophet. No výborně, máme tady řečníka, nemusím vůbec nic říkat. Pusťte je dovnitř. No vidíš, dá se s nima mluvit. Paráda. Já bych vyjel dovnitř a zbyl je všechny, vyhodil je a čau, a byla by to naše základna. Protože, upřímně, v minulý části jsme asi zbyli tak 50 zasraných nepřátel holýma rukama. Tady jich je kolik? 6? Myslím si, že bychom si poradili. Zvlášť, když máme naši harpunu, která se mi sakra líbí. Tak jo, co se tady bude dít? OK, máme novou základnu. Hej, řidiči. No, to jsem zvědavej, ty hajzlíku. Dobrý, jak se jdeme za ním ještě podívat, protože je to takový přikunděnec. Ježíš, ty máš fakt ale něco s hlavou. Kamaráde, zajdi si k doktorovi. Teď mu věřím, ano, je to můj skřítek, můj věrný skřet. Takže to bude naše banda, podle mě. Nakonec se skamarádíme, jakoby. Předpokládám teda. Scabrous. Killed, I hear. Sawed him up in the head. But his terror outlives him. A proposition then. I'll weaken their grip on these lands. Oslabím je, výborně. You give us the use of your garage and tools. A my budeme moct použít tvoji garáž a výbavu. Gaston. Co je tam tak vtipnýho? Potřebuji do zasranýho benzínovýho města.
Bastards in Dead Baron's Pass. Right, before I do, do we have a deal? Máme dohodu? Yeah. Ano. You weaken the influence of that dead warlord, and we'll have a deal. Jo, aha, takže my teďka dobýváme území toho zmrda, co jsme hned ze začátku dali motorovkou mezi oči. Zajímavý. Aby ještě nežil, jako jak říkám, i s motorovkou v hlavě nás furt odstrčil a vydal za sebe nějaký rrr, takže bych se ani nedělal, kdyby on žil, zvlášť když tady je plno zasraných mutantů. Každopádně tady tu část Mad Maxe budu muset ukončit tady, takže pokud se vám série líbí a chcete víc, nezapomeňte nechat like, napsat komentář, no a my se uvidíme u další části. Díky strašně moc za podporu a zatím čusté režim!